Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího vydání OK magazínu. Na úvod se zaměříme na nominace cen olomouckého kraje za přínos v oblasti cestovního ruchu. Přírodní zkvosty, živé tradice, místa přátelská rodině, novinky nebo destinace pro letní dovolenou. To jsou aktuální nominace cen Olomouckého kraje za přínos v oblasti cestovního ruchu. Olomoucký kraj opět po roce organizuje soutěž o ceny Olomouckého kraje za přínos v oblasti cestovního ruchu. Jedná se vždy o pět kategorií, kdy jedna se opakuje každým rokem a tou je novinka v cestovním ruchu, a další čtyři kategorie jsou proměnlivé. Nad rámec pěti kategorií je každým rokem vyhlašována i cena hejtmana za přínos v oblasti cestovního ruchu. Tuto určuje přímo hejtman na základě návrhu předložených odbornou hodnotící komisí. A které kategorie jsou v letošním výběru novinkou? V tomto roce se jedná o přírodní skvosty, živou tradici, místa přátelská rodině nebo destinace pro letní dovolenou. Již do těchto kategorií mohla veřejnost zaslat své nominace a typy. Odborná komise vybrala do každé z kategorií pět finalistů. O jejich konečném umístění bude opět rozhodovat veřejnost. Hlasovat o těch nejlepších bude možné od 1. června do 4. srpna na webových stránkách cenykraje.cz. Navštěvovat nominovaná místa a ohodnotit, které se vám líbí nejvíce, ale můžete už nyní. Je jich celkem 25 a jejich výčet najdete na webu allcry.cz. V Zámeckém parku v Čechách pod Kosířem mají nové obyvatele, kteří jsou velmi prospěšní pro přírodu. K nejzajímavějším a nejnavštěvovanějším památkám v Olmouckém kraji patří zámek v Čechách pod Kosířem. Pravidelně zde připravují novinky nejrůznějších druhů, nejenom expozic. A v tomto roce jsou to také mimo jiné zámecké včely. Zámecká včelstva jsou jednou z našich letošních novinek. Vlastně tady tyto včelky jsme tady instalovali, jejich, jejich úly zhruba před 14 dny. A doufám, že se jim u nás bude dařit. Včely samou sebou nebudou mít v tomto místě jen vliv na plodnost ovocných stromů. Je to vlastně jedno z dalších opatření, jak, jak chceme tady trošku pomáhat přírodě v našem zámeckém parku, kde jsme už v minulosti nastavili trošku jiný režim sečení než, než dříve, kdy se tady to opravdu velmi intenzivně sekalo. A teď sekáme již pravidelně louky vlastně pouze v bezprostředním okolí zámku a ty vzdálenější plochy nechá, necháváme vlastně vykvést i odkvést a vysemenit a právě z té pestrosti tady té krajiny by včelky mohly pomoct. A jestli letos budou v Čechách pod Kosířem stáčet první zámecký med od dob Silvata Ruku? Počítáme samozřejmě určitě my hodláme, hodláme stáčet, uvidíme, kolik toho bude. Zatím, pokud to bude menší množství, tak to spíše budou takové drobné dárky třeba pro zámecké návštěvy. Případně vzhledem k tomu, že jsme příspěvková organizace Olomouckého kraje, tak možná nějaký ten med se dostane i vlastně k panu Hejtmanovi, který je jedním vlastně z iniciátorů vlastně vůbec toho, že tady ty včelky máme a. Případně samozřejmě pokud toho bude víc, pokud se rozhodneme, že, bude, že je budeme chtít rozšířit, že těch včelstev by tu mělo být větší množství, tak pokud budou přebytky, tak samozřejmě půjdou do prodeje na pokladní zámku. Včelaře pravidelně podporuje Olmoucký kraj. Letos na jaře rozdělilo hejtmaství mezi 6 a 60 z nich půl milionu korun. Peníze mohli využít na nákup nových úlů, včelích královen nebo ostatního vybavení. O podporu mohli žádat chovatele, kteří se včelařením teprve začínají a také ti, kteří už včelaří, ale potřebují například nové úly. Včel v zámeckém parku se návštěvníci nemusí obávat. Stačí je nechat v klidu a nepřibližovat se k úlům. A na závěr se zaměříme na osvětovou kampaň, kterou podporuje Olomoucký kraj. Prokoukl to a ty? To je název osvětové kampaně, která probíhá v našem kraji ve spolupráci s krajským ředitelstvím Policie Olomouckého kraje od roku 2023. Hlavní postavou kampaně je pan Prokoukl který upozorňuje na nástrahy, podvody a nebezpečí v internetovém prostředí. Je to náš nový pomocník v rámci krajského ředitelství policie Olomouckého kraje, který je takovým prostředníkem, aby si lidé dávali pozor v kyberprostoru. Pan Prokoukl je takový, že čelí různým nástrahám a vždycky se zamyslí, nespěchá, ověřuje informace, nedůvěřuje a dokáže ten podvod odhalit. Letos se kampaň přesune nejen na televizní obrazovky a na venkovní billboardy, rozšíří se také o sérii nových komiksových příběhů. Kampaň vznikla v reakci na bezmála 100% meziroční nárůst evidovaných případů kyberkriminality napříč celou republikou. Olmoucký kraj nevýjímaje. Projekt počítá s průběžným vzděláváním odborníků, preventistů a strážníků a to nejen v rámci managementu osobní bezpečnosti, ale také v oblasti mediální gramotnosti a v profesionalizaci preventivních činností. Všechny plánované aktivity přijdu na 350 tisíc korun. Z toho dotace ministerstva vnitra pokryje částku 250 tisíc, zbytek doplatí Olomoucký kraj.